Já vás krásně a srdečně vítám opět u dalšího výkladu karet na mém kanálu a pojďme se podívat na intuitivní vzkaz. Tak já přemýšlím, jaké karty zvolím pro dnešní výklad. Dobře, vezmu astrokarty. Tak tarot necháme tady a pojďme na to. Máme tady kartu úplněk v paně. Buďte si jisti svou hodnotou. Obráceně. Odpovědi, které potřebujete, přichází úplněk v blížencích. Výsledek bude oboustranně prospěšný úplněk ve váhách. Tak, máme tady příznak karmy, karmické rovnováhy. Tak uvidíme. Tak o jakou karmickou rovnováhu se jedná? Než domíchám karty, tak chci jenom připomenout, že výklad nebude rezonovat s každým z vás. Tak jdeme na to. Tak, máme tady císaře. Máme tady dvojku pohárů. Máme tady páže holí. Tak toto je ta karmická rovnováha. Osmička holí. Eso holí. Tak celková energie karet je kolo štěstí. Tak. Pojďme na to. Karty dnes vypráví o karmické rovnováze. Jakoby dílo je hotovo. A ty se o tom přesvědčíš jakoby na vlastní oči. Jo, na vlastní oči. A totiž výsledek bude oboustranně prospěšný a reprezentuje karmickou rovnováhu mezi vámi a specifickým člověkem. A člověkem, který k vám nemusel být vždycky pozitivně naladěný. Mohl k vám mít ten člověk zlou vůli, být hodně nepřejícný, závistný, anebo vám dokonce ten člověk mohl, řekněme, jakoby hodně ublížet. Jo? Chování této osoby v podstatě bylo hodně nespravedlivé, neférové, neupřímné, nepřející. Ať je to, jak to je ve vašem životě, a tak je to v podstatě karmicky vyrovnáno. Jo, tohle chtějí říct karty. Karmicky je to splacené, nebo karmicky je to vyrovnané. A o tom se ty přesvědčíš jakoby na vlastní oči. Na vlastní oči. Protože tady v tomto případě kolo štěstí neznamená kolo štěstí, ale reprezentuje. Ono kolo štěstí znamená jakoby mnoho věcí, ale ne vždycky znamená opravdu jako kolo štěstí. Tady je to v podstatě jakoby kolo karmy,
protože máme tady poměrně jakoby i karmická znamení, jo, zejména panů, a pak tady znamení váhy, jo, což je příznakem karmy. A tady toto je kolo, které se roztáčí v rámci karmy, protože a když se podíváte, vypadá to jako hodiny nebo jako kompas a v podstatě ukazuje jednou si nahoře, po druhé si dole. A já to řeknu takhle, člověk, který vám ublížil nebo posílal opravdu velice negativní energie, nepřejícné energie, nebo který se k vám vyloženě nezachoval pěkně, a tak co cítím je, právě s energií blíženců a osmičkou holí, vy se s tímhle člověkem nebo na tohle člověka a můžete prostě natrefit, můžete se srazit, můžete toho člověka prostě vidět. Jo, to kolo štěstí nebo ta karma, nebo to kolo té karmy zařídí, abyste tohle člověka prostě natrefili. Aby vám karma dala vědět, jo, já pracuju tak trochu jinak, jo, a já tě o tom jakoby přesvědčím. A jak vy se o tom přesvědčíte, protože já cítím, že to setkání nebo to střetnutí s tím člověkem bude pro vás takové jako nepříjemné nebo nekomfortní. A já vám řeknu proč. Protože vy jste na toho člověka, řekněme, zvyklí. Jo? Třeba jak vypadá, jak se oblékal. A prostě máte ho v hlavě určitým způsobem zafixovaného. Nebo zafixovanou, jo? Nevím, jestli to je prostě muž nebo žena. A v podstatě tady tahle karta, která ukazuje jakoby na tu karmu, tak ukazuje, kde ta karma v podstatě jako zapracovala a že jste v podstatě karmicky hotovi nebo splaceni s touhle osobou. Takže až natrefíte na toho člověka, jo, protože vy jste se už nemuseli jakoby vidět, nebo nějakou chvíli jste se prostě neviděli, řekněme od tohohle incidentu, nebo od, řekněme, tohohle dorovnání, kdy vám ten člověk prostě, jo, buď prostě roky, třeba posílil nějakou špatnou energii, nebo se fakt vyloženě zachoval jako krysa, jo, a prostě udělal něco opravdu vůči vám nehezkého, nekorektního a v podstatě tam nebyla prostě nějaká jakoby náprava. Nebo vy jste si tam říkali, jo, prostě karma se ke mně zachovala tak či tak. Jo, karma prostě jakoby není, protože já nevidím nebo neslyším, jo, že by se tomu člověku jakoby něco dělo. Jo? A ono to může být pravda. Karma nemusí potrestat. Karma nemusí jakoby trestat za všechno, a co ten člověk třeba jakoby udělal. Ale někdy prostě ta karma je tak, či tak prostě ten člověk, nebo všichni z nás prostě neutečeme. Jo? A karma prostě nefunguje takovým tím stereotypním způsobem, jak si myslíme. Jo? A takže pojďme teďka k jádru věci. Vy jste tady v pozici císaře, s tím člověkem jste měli prostě nějakou vazbu a ukázalo se, že ten člověk se zachoval vůči vám docela dost jakoby nekorektně. Ano, ten člověk nemusel přijít o svůj majetek, ten člověk může být dokonce i ve svém životě jakoby třeba i spokojený, jo, že prostě takhle fakt jako ta karma nefunguje, ale vy se o tom prostě přesvědčíte, jo, a takhle vám chce karma dát jako najevu, ale já takhle pracuju. A já ti ukážu, že jsem opravdu jako spravedlivá. Až tohohle člověka prostě natrefíte, jo, to kolo osudu nebo kolo té karmy, jak se bude roztáčet, tak ono zařídí, jo, abyste prostě na tohohle člověka natrafili a abyste se viděli prostě v tváři v tvář. Jo, a bude to hodně takové jako neplánované, nečekané, jo, kdekoliv na toho člověka prostě můžete narazit. A když na toho člověka narazíte, tak vy můžete být opravdu v šoku. Vy můžete být opravdu v šoku, protože co jsem řekla, je, že vy ho máte zafixovaného nějakým způsobem. A ten člověk se vždycky o sebe uměl starat. Ten člověk vypadal celkem adekvátně. Proč? Protože tato dvě znamení, pana a blíženci, mají totiž jedno specifické specifikum. Proč? Protože pana a blíženci jsou příznakem mládí, dlouhověkosti. Pana je také opravdu příznakem, jo, určité mladistvosti, jo, je příznakem zdraví, jo, ale blíženci, to je příznak mládí. Ti lidé, nebo ti blíženci, kteří vy jste,
A tak sami můžete opravdu jako poznat, že mezi vámi, vy jste pořád prostě aktivní, vám může být třeba 40, 50, ale na vás to nejde vůbec poznat. Protože vy máte opravdu velice mladou duši, mladého prostě spirita. A málo kdy vypadáte, řekněme, tak starší, staří, jak ve skutečnosti jste. Jo, stejně tak jako by pana. Jo, pana tím, že je řízená Merkurem, a tak málo kdo paně prostě řekne, jo, tobě je 50, jo, a aniž by jí bylo 50, jo, nebo naopak, tyhle dvě znamení, vždycky ti lidé typují daleko méně. Proč? Protože pana je příznakem a zdraví. A blíženci jsou příznakem a hezkého spirita, jo, ale také mladiskosti. Jo, že ti lidé opravdu vypadají pořád stále čerství a pořád stále mladí. A tady se karma vyřádila na tomhle člověku. Protože vy si ho můžete jakoby pamatovat jako velice mladého, mladistvého, jo, vypadajícího, upraveného. Jo, že fakt ten člověk jakoby ve vašich očích vždycky prostě vypadal. Jo, že se o sebe stará, nebudbá. Jo, a že opravdu jako i fyzicky vypadal na jakýkoliv svůj věk prostě dobře. Jo, tam, kde vám prostě ten člověk, řekněme, buď posílal opravdu špatnou vůli, nebo se k vám vyloženě zachoval jako prostě potkan nebo krysa, tak je ta karma opravdu zařídí to, že vy na toho člověka prostě natrefíte. A až natrefíte, vy budete stát opravdu s otevřenou pusou. Protože ať tomu člověku je 25, 30, co já vím, 40 nebo 50, a ten člověk vždycky specificky, to je detail, a který vy rozpoznáte, jestli je výklad pro vás. Ten člověk v době, kdy jste ho znali vy, vždycky vypadal dobře. A nikdy by mu nikdo neodhadoval ten věk, který aktuálně měl. Vždycky mu lidé říkali, že prostě je, nevím, třeba o 5-10 let třeba mladší. Málo kdo se typl do jeho věku. A vždycky byl neskutečně opravdu jako upravený a měl, řekněme, velice pěkný, upravující nebo upravený zevnějšek. Až na tohohle člověka natrefíte a v době, kdy na něho natrefit máte, a tak vy poznáte, že ta karma se na tom člověku jakoby neskutečně vyřádila. Protože vy toho člověka sotva poznáte. Vy toho člověka sotva poznáte, protože ten člověk, ta karma, když to mohlo být třeba jenom 5 let, jo, co se tyhle věci děly, nebo klidně i 10, jo, a prostě vždycky to tam jako u toho člověka bylo, tak vy se budete divit, jak ten člověk bude staře. A když to řeknu fakt takhle, já nejsem typ člověka, který by se opravdu díval na krásu nebo by rozebíral tyhle věci. Ale vysloveně, jo, vy budete v šoku, protože vy uvidíte, jak ten člověk je opravdu ošklivý. Jo, jak ta krása tam vůbec prostě není. Jo, jak ten člověk opravdu vypadá strašně staře, zničeně. Jo, úplně, až prostě nebudete chápat, že to je prostě on nebo ona. Až na toho člověka prostě jakoby natrefíte. Jo? A fakt bude vypadat minimálně tak o 10, 15, dokonce i 20 let více, než tomu člověku původně je. A to ten člověk měl vždycky opravdu navrch. Jo? Že mu lidé přepisovali mnohem míň, než mu ve skutečnosti bylo. Ale vy ho nepoznáte. Protože si řeknete, Ježišmarja, je tomu, já nevím, je té osobě třeba 40, ale ona vypadá, nebo on vypadá prostě jakoby na 60. Jo? A vy nebudete prostě jakoby věřit vlastním očím. Nebudete prostě věřit vlastním očím. Jo, jak moc ten člověk prostě zestárl. Jo, ze vším tím, co ten člověk má. Jo, ze vším tím, jak je prostě jako spokojený, nebo jak prostě ten život vede úplně normálně. A tady vám chce karma dát najevo, já pracuju. Já pracuju. Ne možná tak, jak se spřála. Ne tak, jak by si přálo tvoje ego, že bych měl pracovat, ale já takhle pracuju. Jo? Za to všechno, co vlastně ten člověk vám udělal a nezachoval se vůbec pěkně. Jo? Protože váhy jsou řízené Venuší a Venuše je krása. Venuše je atraktivita. A ten člověk, až vy ho prostě potkáte, může být kompletně neupravený, tak jako v životě jste neviděli nebo neznáte. Může být opravdu vyloženě pro vás neatraktivní, protože jakoby ten člověk, ta karma, jakoby mu stáhla
opravdu stáhla veškerou atraktivitu. A to, co na něm bylo vždycky mladistvé, upravené, hezké, zdravé, jako by tam nebylo. Jo, jako byste fakt viděli hromádku prostě neštěstí. Jo, a tady se ta karma na tom člověku opravdu podepsala, nebo podepíše takhle. Jo, já z toho člověka prostě vysaju všechno to hezké, dokonce možná i všechno to zdravé, jo, a nechám ho jako prostě určitou nádobu. Jo, ten člověk možná bude jako spokojený, jo, nebo projde si nějakým jako, jo, prostě životem, kdy nemusí zaznamenat, jakoby, řekněme, extra majetkové, jo, nebo nějaké, jakoby, ztráty. Ale já se na tom člověku podepíšu, jakoby tak. Protože to není, to nejste jenom vy. Tam je vícero lidí a vícero lidí, kterým tenhle člověk a tak to jakoby buď posílal špatnou energii a zlou vůli, kdyby se k ním nezachoval úplně jakoby férově, to se sbírá. A když přijde čas, tak pak karma zasahuje. A vy budete opravdu fakt nemile prostě překvapeni z tohohle člověka. Jo, protože budete strašně nad tím dlouho přemýšlet a budete ho rozebírat nebo jí, jo, nebudete prostě chápat. Já to nechápu, ten vypadá nebo ta vypadá. Jo, prostě budete mít ten obraz v té hlavě jakoby poměrně dlouho. Jo, nebudete chápat. A tak vám ty karty chtějí vysvětlit, proč. Protože vy tam budete mít potom takový otazník, jak ten člověk otřesně prostě vypadá. Jo? A že není třeba ani tak starý. Jo? Nebo že se nemohl prostě tak spustit při tom postavení nebo nastavení. Jo? Takže vy nebudete chápat. Jo? Tyjo, já to nechápu. Jak se to prostě, jak ten člověk prostě vypadá. Protože vy si ho pamatujete celkem jinak. Jo? A tím vám ty karty chtějí dát najevo, to jsem já, karma, takhle já funguju. Jo? Já nemusím vždycky pracovat nebo dohánět lidi za všechno, co udělali. Ale můžu je dohnat za všechno, co budu dělat. Jo? A tím v podstatě vám ta karma chce říct, že jste dorovnáni. Jo? Že jste dorovnáni. Jo, i když se vám to třeba nemusí líbit a čekali jste třeba něco, jakoby, jo, cokoliv. Ale karma říká, teď prostě ta neviditelná nitka mezi váma dvěma je pryč. A vy jste v energii císaře. A co je na tom ještě zajímavějšího, je jedna věc. Zatímco ten člověk, opravdu mu ta karma vytáhla tu atraktivitu, jo, vytáhla z něho to mládí, tak vy jste tady císař. A císař je beran a beran je první a znamení z verokruhu, tedy dítě. Tedy vám může potom růst síla, nebo vy můžete vypadat extrémně dobře. Jo, neříkám jako modelky, jo, ale prostě mladistvě, čerstvě. Oproti tomu člověku, protože můžete být jakoby v podobné jakoby škále věku. Jo, nebo můžete být stejná věková skupina. Jo, a vy teď můžete vypadat mnohem líp než ten člověk. Jo? A takhle vám karma dává najevo. Vidíš, někdo jde nahoru, někdo jde prostě dolů. Jo? Tak a to je intuitivní výklad pro někoho z vás. A znamení, které jsem tady v podstatě řekla, je beran váhy, blíženec pana a může být slunce, luna, venuše, ascendent.